Dobrý večer. Rád bych vás přivítal na dnešní debatní webinaru, který má formu debaty na téma je stát legitimní. Tuto debatu, respektive tento Liberty Evening, pořádá organizace Studenti pro svobodu, což je česká odnož mezinárodní organizace Students for Liberty, která združuje studenty se zájmem o svobodu. A debatovat spolu budou. Je to Urza, který se v minulosti byl programátor a teď je propagátorem anarchokapitalismu na plný úvazek. A proti němu bude debatovat insolvenční správce a advokát Jakub Paska. Urza bude hájit tezi, že stát je nelegitimní a Jakub bude hájit tezi, že stát legitimní je. A debatu obou pánů bude moderovat zde přítomný Michal Šindlář, který je manažer komunikace mezinárodních Students for Liberty, a kterému teď předávám slovo. Tak děkuji Bohumírovi a ještě jednou vás tady všichni vítám. A děkuji taky obou diskutujícím, že přijali pozvání na dnešní Liberty Evening. A předtím, než přikročíme k samotné debatě, bych se rád zastavil u pravidel. Takže jak už bylo řečeno, budeme debatovat na téma, zda stát je nebo není legitimní. A na úvod dostane každý diskutující 8 minut, aby představil svoji tezi. Potom budou oba diskutující o těch svých tezích debatovat. Následuje krátká moderovaná diskuze a na závěr budeme přijímat otázky z publika, respektive budou diskutující odpovídat otázky z publika. Co se týče otázek, tak nebudeme dělat přímé otázky, ale vlastně během celé debaty máte možnost jednak posílat své dotazy tady na slajdu. Mělo by to být za mnou vidět, že můžete posílat své dotazy buď to tedy tam, nebo je psát do facebookového eventu, případně ještě jsou na vašich stolech papíry, na které můžete otázky psát taky. My si před začátkem té třetí části debaty ty papíry vybereme, dáme krátkou pauzu a samozřejmě vybereme asi později ty nejlepší otázky. Takže myslím, že můžeme začít. My jsme osem rozhodli, že jako první bude se teze obhajovat Urza, takže poprosím Urzu o slovo. Dobrý večer. Děkuji, že jste přišli a já bych se tady pokusil v krátkosti sdělit, proč považuji stát za nelegitimní. Ono je to celkem jednoduché. Stát za nelegitimní považuji proto, že obecně za nelegitimní považuji, když někdo přijde k jinému člověku a násilím mu buď začne brát jeho zdroje, nebo vnucovat svoji vůli, ačkoliv ten dotyčný, ta oběť, nic nedělá. To není žádná výjimka, která by byla zrovna pro stát, že stát by byl nějak speciálně nelegitimní oproti nějakým jiným organizacím. Obecně kdokoliv, ať už jednotlivec, nějaká skupina, mafie, jakákoliv prostě skupina lidí nebo jednotlivec, přijde k jinému a řekne, buď mi dejte svoje zdroje, svoje peníze, nebo si je násilím vezmeme, tak něco takového považuji za nelegitimní. A jediné, čím se to vlastně liší od většinového pohledu a čím se liší názor anarchokapitalistů od názoru většiny, je to, že pro ten stát nedělají žádnou výjimku. Takže jediné, co já vlastně říkám, je, ten stát nemá výjimku z toho, co je legitimní a co není legitimní. A pokud udělá něco, co je v případě každého jiného subjektu nelegitimní, pak je to nelegitimní i v případě toho státu. A to by se dalo říct, že je vlastně celé. Každopádně, když bych se ještě dostal k tomu, jak ten stát vůbec funguje a jakým způsobem přežívá a bere peníze na svoje živobytí, tak to je přesně ten způsob, jak to dělají mafie, prostě výpalný. Samozřejmě ty techniky se nějakým způsobem liší, což znamená, že mafie bývají brutálnější, státy bývají často sofistikovanější, ale vždycky je ten princip stejný. Prostě buď člověk zaplatí, a v momentě, kdy nezaplatí, tak mu to bude násilím za to a pokud se snaží ten svůj majetek bránit, tak proti němu bude použito násilí. A tohle je prostě špatně. Hodně lidí to obhajuje tím, že za to stát poskytuje nějaké služby,
například říkají, OK, tak když nám dává školství, zdravotnictví, silnice, no tak nám za to může brát peníze. Na druhou stranu opět, to, co tvrdím, je, stát by neměl mít žádnou výjimku oproti komukoliv jinému. Když já vám půjdu poskytnout nějakou službu, tak taky potom mi to nedává právo za váma jít a vzít si od vás peníze, bez ohledu na to, jestli jste si tu službu objednali, neobjednali, jestli ji chcete ode mě nebo od někoho jiného. A něco podobného je s obhajobou skrze hlasování. Často lidi říkají, když jsme si to demokraticky odhlasovali, no tak v tom případě by to mělo být OK. Ale opět, tohleto přijímáme v případě státu, ale když by tohleto udělal kdokoliv jiný, kdekoliv jinde, tak to najednou za legitimní považovat nebudeme. Takže kdyby my jsme si tady odhlasovali, že třeba Students for Liberty sebereme ten projektor, nebo to je asi projektor té restaurace, tak to taky tím nezačne být, tak to tím taky nezačne být legitimní. A opět to, co já říkám, je, stát prostě by neměl mít žádnou výjimku. Mimochodem je hrozně zajímavé, že pokud použijeme na obhajobu státu tyto teze, což znamená, že když jsme si něco odhlasovali, anebo že když jsou nám poskytnuty služby, tak je pak v pohodě, že ten stát nám něco vezme, tak tímhle tím bychom mohli úplně v pohodě obhájit invazi jakéhokoliv většího státu na jeho menšího souseda. Ku příkladu, když teda řekneme, Česká republika mi může legitimně brát daně, můžeme legitimně brát peníze, můžeme legitimně k něčemu nutit, protože si to většina z lidí tady rozhodla a protože mi za to nabízí nějaké služby, no tak ale tímhle tím způsobem, když by se třeba Německá republika rozhodla obsadit Českou republiku, tak z úplně stejných výchozích pozic na to má přece právo. Protože většina Čechů a Němců dohromady, když by si to odhlasovala, tak je to vlastně v pohodě. A ten německý stát by nám taky poskytoval ty služby, zdravotnictví, školství, silnice a tak dále. Čímž pádem, že pokud použijeme argumenty, že já můžu, že stát může si od jednotlivce cokoliv vzít, když je to odhlasováno a když mu za to poskytne služby, tak tím zároveň automaticky platí, že jakýkoliv větší stát si může podrobit menší stát, pokud si to dohromady ty obyvatele odhlasujou. Což v případě toho většího státu většinou nebude problém, protože má těch obyvatel celkově víc. No a obecně bych k tomu ještě na závěr dodal, že nelze delegovat práva, která nemáme. Což znamená, já mohu říct, že na stát budu delegovat práva například, aby se staral o moje zdraví, nebo cokoliv takového, budiš. Ale už nemůžu státu delegovat to, aby se staral o zdraví mého souseda, protože něco takového není moje právo a něco takového není moje starost. Často se operuje s tím, že vlastně stát nám něco zajišťuje a my jsme mu to přenechali, aby to zajišťoval, tak proč by to nemohl teda dělat? To je sice pravda, ale i když prostě se 9 milionů 900 tisíc lidí v tomhle státě rozhodne, že chce nějakou pravomoc delegovat na stát, tak jim to nedává právo tutéž pravomoc delegovat i od těch 100 tisíc lidí, kteří k tomu nedali souhlas. Obecně, opět, kdyby něco takového udělal kdokoliv jiný a delegoval by třeba moje právo na zdravotní ošetření ne státu, ale nějaké soukromé klinice, tak to taky všichni okamžitě odsoudíme a řekneme, že to je absurdní. Přesto, když to dělá státu, tak to všichni přijímáme. A já jsem tady hodně mluvil o těch daních, které jsou, řekněme, takovým základem toho, jak ty státy fungují, protože to je takový univerzální společný jmenovatel. Ale obávám se, že jsou tady ještě daleko horší věci než daně. A to jsou zásahy do naprosto základních práv lidí, které bychom považovali v případě jakéhokoliv jiného subjektu než státu za něco zcela zrůdného. Ku příkladu máme tady povinnou školní docházku, která v praxi znamená to, že kdo odmítne vychovávat a vzdělávat svoje děti tak, jak mu určí nějaký úředník z ministerstva, a když se zcela vzepře a řekne prostě tohle to dělat nebudu, no tak tam přijde sociálka a ty děti mu budou odebrány. A únos dětí je něco, za co bychom naprosto každého zcela odsoudili a naprosto nikomu bychom to netolerovali, ale přesto stát něco takového udělat může, a to nejenom v případě, když je to dítě týráno. Stát to může udělat klidně i v případě, že ty rodiče se budou o to dítě skvěle starat, budou ho skvěle vzdělávat a budou prostě skvělými rodiči a budou o ně pečovat a jediné, čeho se dopustí, je, že se nebudou chtít nechávat kontrolovat nějakým úředníkem. A v takovém případě tvrdíme, že je legitimní, aby od státu přišla sociálka, OSPOD a ty děti sebrala.
Podobný případ v osobních svobodách je ku příkladu, když bychom, můžou to být třeba drogy nebo držení zbraní a tak dále. Prostě jakékoliv věci, kterými já nikomu nemusím ubližovat a můžu mít prostě pro svoji potřebu, cokoliv budu chtít, tak stát jenom vydá zákon a řekne, tohle to nesmím dělat, prostě tohle to nesmím mít. A v ten okamžik, když by se to nějakým způsobem provalilo, tak zase můžu být za tohleto sebrán a posazen za mříže. Což je něco, čímž mi stát zcela sebere jakoukoliv důstojnost a svobodu, což je mimochodem právě to, čímž často obhájci státu obhajují to, co stát dělá, aby lidem zajistil jakousi svobodu nebo důstojnost. Nicméně bohužel daní za to, že některým zajistí nějakou svobodu nebo důstojnost, i mnoha dalším vezme víceméně za nic, aniž komukoliv ublíží. A proto tvrdím, že stát je nelegitimní. Děkuji Uzeli za první slovo a teď poprosím jeho o představení jeho dozoru. Děkuji za slovo. Slyšíte mě dobře? Tak, děkuji za slovo. Já se domnívám, že obhajoba tedy legitimity státu spočívá v obhajobě teze, že stát může nutit své obyvatele činit něco, k čemu nedal výslovný souhlas. To znamená, tak jak tady už bylo diskutováno, různé formy přerozdělování, navázané samozřejmě na zdanění. Jednou z základních zásad individualistické etiky, kterou asi většina z vás vyznává, je, že nemůžete být nuceni k něčemu, k čemu jste nedali předchozí souhlas. A na první pohled samozřejmě stát a jeho činnost vypadá, jako kdyby byla rozpor s touto zásadou. A řešení tohoto zdánlivého paradoxu já bych vám chtěl představit pomocí přístupu Johna Rawlse, který zavedl koncept tzv. Hypotetického souhlasu, který dle mého názoru je dostatečný pro legitimizaci státu a některých jeho státních zásad. Asi chápete všichni, co to je výslovný souhlas. Prostě běžně, v obchode, v práci, kdykoliv, když se setkáváte s jinými lidmi, tak s nimi uzavíráte různé smlouvy, udělujete souhlas. A formálně jste si samozřejmě rovní mezi občany navzájem a není tam jako kdyby žádný problém. Na druhou stranu, ty vyjednávací pozice vaše nejsou stejné. Někteří lidé prostě mají víc peněz, mají lepší vzdělání, mají víc zkušeností. A vy byste samozřejmě mohli říct, no to je samozřejmě pravda, ale ty lidé to, co získali, tak získali nějakou svobodnou směnu na trhu, případně v rámci své svobodné práce a proto vlastně je to legitimní, ta nerovnost nějaká vyjednávací na tom trhu. Tak teda zní ty klasické pravicové, nejenom libertariánské pouče. No a bych se chtěl zamyslet nad tím, jestli to je skutečně pravda, protože je zcela nesporné, že množství vlastností, které samozřejmě máte a které využíváte na tom volném trhu, tak jste si nějakým způsobem nezasloužili. Nezasloužili jste si, jako genetickou výbavu jste se narodili, jak chytří, zdraví jste, kde jste se narodili, dokonce většinou si nezasloužíte ani to, jak pracovití jste. I to je dost podmíněno náhodně. Takže z toho plyne, že vlastně to postavení jedinců na trhu, na tom skutečném, ale i na tom ideálním by to bylo úplně stejné, je nevyrovnané a nespravedlivé, protože množství těch lidí je znevýhodněno z důvodu, za který nějakým způsobem oni svým aktivním volným jednáním nemohou. A pak tedy podle mě nejsvobodnější způsob uzavírání smluv by byla situace, kdyby lidé ty znevýhodnění neměli, to znamená racionálně by spolu jednali, by byli ve stejných pozicích a mohli by se tedy rozhodovat, zda ten závazek přijmou nebo ne. A právě na tom principu vlastně Rawls vystavěl svůj myšlenkový experiment do takzvaném úvodním stavu. A to vlastně znamená, že pokud bychom si představili lidi na začátku fiktivně, no, samozřejmě my víme, že se to nikdy nestalo, to není taková ta situace jako společenská smlouva, kde se mi podepsal. Ale čistě myšlenkový experiment, že lidé se mají dohodnout, jak se bude řídit jejich vzájemná kooperace, jakým způsobem prostě budou spolupracovat ve společnosti, ani nemusíme říkat bez státu. A právě proto, aby nezohledňovali ty svá zvýhodnění, která jsou rozená nebo získána třeba z rodiny a podobně, tak jsou za takzvaným závojem nevědomosti, se tomu říká. Což znamená, že oni neví, jaké pozici v té společnosti budou. Jsou prostě to nějaké racionální jedinci, průměrně inteligentní, řekneme, a mají se teda dohodnout, jak to teda bude fungovat, jak teda bude ta jejich společnost řízena. A můžete se teda ptát vlastně, co by teda zvolili v takovéhle ideální situaci úplné svobody, úplné rovnosti, jak by chtěli, aby to společenské uspořádání se řídilo. Zda teda
by si zvolili zcela bezstátní společnost, i když by teda věděli, že na tom trhu budou vznikat nerovnosti a to jejich postavení bude náhodně různými způsoby nespravedlivé. Skutečně by hlasovali za to, že všichni by se dohodli, že budou mít bezstátní společnost, kde vlastně nebude žádné přerozdělování a všichni budou riskovat, že se třeba narodí v takovém stavu, že budou odkázáni na pomoc ostatních a budou doufat, že teda tu pomoc prostřednictvím charity dostanou. A já podobně jako Rose se domnívám, že to by se nestalo, že ty lidé v takovéhle situaci by zcela racionálně zvolili uspořádání, které nějaké prvky donucení bude obsahovat. To znamená, bude obsahovat nějaké přerozdělování, které by mělo vyrovnat ty nezasloužené zvýhodnění, které na tom trhu zcela nutně budou vznikat. Takže ten úplně zjednodušeně ten argument zní, že kdyby se skutečně o tom závazku vůči státu někdy na počátku úvodovka hlasovalo, tak by prostě ty lidi hlasovali pro. A teď myslím, jako, že by všichni hlasovali pro, ne, že by to jako 51% na 49% prošlo. Ale samozřejmě to neznamená, že by si odhlasovali cokoliv. On ten Ross dál přemýšlel nad tím, jaké by byly nějaké mantinely toho státního donucení, aby to skutečně nebyla nějaká svévole na úrovni mafie. A ta dvě základní pravidla, která by tam měla patrně fungovat a měla by být schválená, je garance rovnosti základních práv a princip rozdílnosti. Pokud jde o ta základní práva rovná pro všechny, to si myslím, že tady se na tom asi shodneme všichni, že všichni si myslíme, že všichni lidi mají stejná základní práva. Možná se neshodneme na tom, co ta práva obsahují, někdo bude říkat, že to je jenom vlastnické právo, ale i v tom původním stavu asi nikdo by neriskoval, že prostě nebude mít stejná základní práva jako ostatní jenom proto, že bude nějaké jiné rasy nebo nějakého jiného pohlaví, tak jak se to stávalo v historii. A trošku komplikovanější je ten princip rozdílnosti a vlastně řešení toho, když to postavení je nelegitimní a nespravedlivé, co s ním tedy, jak to řešit, jak uspořádat tu společnost. A jedno řešení je teda to komunistické, což je samozřejmě ta rovnost výsledku, že by se řekl, všichni budou mít stejně. Ale proti tomu je samozřejmě námitka, že to, že jsou v společnosti nerovnosti, je i motivující pro ty lidi. Pro ty lidi zvyšuje to jejich cílevědomost a samozřejmě, že některé ty nerovnosti nejsou výslovně nezasloužené. Takže není úplně žádoucí, aby všichni měli úplně stejně. Protože v některých případech, když ty lidi nebudou mít stejně, tak to může pomoci těm nejhůře postavení ve společnosti. A ten princip rozdílnosti tedy vlastně říká, že můžou být ve společnosti nerovnosti, ale musí toho zvýhodněných osob, musí zároveň nějakým způsobem zlepšit pozici té nejhůře postavené skupiny. A to je vlastně ten rozsud přístup, přičemž možná jste si jako všimli, že ty pojmy jsou samozřejmě obecné a vágní a je to k debatě, ale já si myslím, že tak prostě morální filozofie funguje, že to není prostě jednoznačná o nulách a jedničkách logika, spíš teda umožňuje více výkladů, samozřejmě umožňuje různými způsoby naplnit to, co ten Rawls říkal. On neříká, že jediným legitimním uspořádáním je nějaký silný sociální stát skandinávského typu. On teoreticky to v jeho argumentaci je možné obhájit. Je možné obhájit i nějaký libertariánský stát, ale v zásadě jde o to, že ta argumentace obhajuje přerozdělování jako takové. Abych to tedy shrnul na závěr, tak ty argumenty jsou v zásadě ty, že proto, aby bylo donucení legitimní, není nutný explicitní souhlas. Pokud by v ideálné hypotetické situaci ten souhlas byl dán, tak to postačuje na to, aby ten závazek byl legitimní. To spravedlivé a legitimní uspořádání by ale bylo takové, kde by byly připuštěny pouze ty nerovnosti, které tedy přispívají ke zlepšení postavení nejhůře situovaných lidí. Tím bych to asi zakončil, děkuji za pozornost a těším se na další diskusi. Děkuji Jakubovi a teďka opět předávám slovo Rusovi, který bude možnost reagovat na Kolik mám času? Pět minut. Takže já bych se k tomu, co říkal Jakub, první věc, která mě tam zarazila, je, že on automaticky předpokládá, že nerovnost znamená nespravedlnost, což podle mě je dost silný implicitní předpoklad, ale ještě budiš. Nicméně pak rovnou ještě předpokládá, že ta nerovnost a nespravedlnost znamená nelegitimitu, což už mi přijde hodně divný, v podstatě by to znamenalo, že celý svět a celý vesmír je inherentně nelegitimní. Protože nerovnost je naprosto inherentní vlastnost, která se nedá změnit a nelze se jí zbavit. Vůbec nijak. Ono to ani nejde měřit, protože často socialisti řeší pouze nerovnost majetkovou. Protože je nějakým způsobem, řekněme, popsatelná nebo vyčíslitelná.
Nicméně těch nerovností mezi lidmi je hrozně moc typů. Lidi jsou nerovní v inteligenci, v kráse, v nadáních, v talentech a v celé spoustě věcí. A vzít tu jednu jedinou nerovnost, a to je tu majetkovou, a tu nějak řešit a ignorovat všechny ty ostatní dimenze života je neuvěřitelně krátkozraké. Zejména, když se tím působí ještě spousta škod a násilí, které je vůči těm lidem užíváno. Což znamená, že vůbec snaha o rovnost je předem odsouzená k marnosti a prostě nemůže fungovat, protože ono ani nejde říct, kdy jsou se lidi rovni, protože ono je to celý individuální. Když i někdo třeba chce být radši chytřejší, někdo by chtěl mít radši sportovní talent, někdo by chtěl mít radši výtvarný talent a někdo by měl chtěl mít radši prostě peníze a blahobyt, tak v tomhle tom ani nejde ty lidi nějak srovnat, protože i když majetek můžeme, řekněme, nějak možná přepočítávat na peníze, a to ještě ne všechno, ale těžko, protože i hodnota toho majetku je subjektivní, tak prostě snaha o dosažení rovnosti je zcela iluzorní. Další problém je, že ten stát jako takovej se tváří, že pomáhá slabší. Jenže problém je, že já ani nesouhlasím s tím, že by stát pomáhal slabší. Je spousta důvodů, proč stát naopak slabším škodí. Spousta regulací poškozuje právě i ty nejchudší, i ty majetkově nejchudší. A obecně to, že je někde nějaká centrální autorita, strašně moc nahrává tomu, že naopak ti schopní, až všeho schopní, se jí mohou chopit a potom jí zneužívat ve svůj prospěch, často na úkor těch právě nejchudších. A ten vůbec celá tato teze, kterou tady Jakub prezentoval, byla založená vlastně na tom, že stát těm slabším pomůže, což podle mě je implicitní předpoklad, který je strašně silný a vlastně myslím si, že nejde takhle automaticky převzít. No a z toho potom vychází ten v podstatě největší gól, že kdyby všichni lidi měli tu rovnou pozici, takže tvrdí, že všichni, nikoliv jenom 51%, ale všichni lidi by dali ten hypotetický souhlas. Já třeba za sebe tvrdím, já bych ho nedal. Jo? A už jenom tímhle tím myslím, že jako ta teze prostě padá. Jo? A řekl bych, že celá řada z vás by ho taky nedala. A proč? No, protože ono prostě stačí jenom nevěřit tomu, že stát těm slabším pomůže. A nejde o to, že tam vlastně ta teze je založená na tom, že ty lidi, kteří jsou schopní, by třeba neriskovali, že se potom do toho reálného světa narozdí nějak prostě oslabení a podobně, a že by teda radši si odhlasovali ten stát, který je bude jako teda krejt v případě, že by byli ti slabí. Jenže to celé vlastně vychází z toho, že ty lidi musí věřit tomu, že ten stát jim pomůže. Ale ti lidi, kteří nevěří tomu, že ten stát jim pomůže, i v případě, že budou patřit k těm slabým, no tak ten souhlas prostě nedají. A třeba já tomu nevěřím a ten souhlas bych nedal. Takže i když bych se měl teď znova rozhodnout, do jakého světa se narodím a nevěděl bych, jak se narodím chytré, jestli se náhodou nenarodím postižený, jestli prostě cokoliv, jaký budu mít nevýhody, tak i v tomhle případě bych ten hypotetický souhlas prostě nedal, protože se domnívám, že i když bych se narodil nějak hodně znevýhodněný, tak mi ten stát nepomůže. Domnívám se, že narodit se do světa bez státu by i pro mě jakožto znevýhodněného bylo mnohem lepší. A v podstatě pokud můj oponent představuje tezi, že ten hypotetický souhlas je, se kterým budou souhlasit všichni lidi a na tom to celé jako stojí, tak ale já říkám, já ten souhlas nejenom hypotetický, já ho explicitně nedávám a tím podle mě ta teorie prostě padá, protože když ten souhlas není, tak říkám, že musí být od všech, tak ode mě by nebyl a tím bychom mohli skončit. Tak jako vlastně jeden člověk souhlas nedává? Můžu reagovat? Určitě. Tak já bych tam zdůraznil víc věcí. V první řadě já samozřejmě uznávám, že je tady nějaká nerovnost a má různé důvody. Já neříkám, že ta nerovnost, která je třeba zasloužená, takže ta je problematická. Pak se samozřejmě dostáváme k nějakým věcem, které jsou podle mě otázky nějakého životního postoje a ne nějaké vyšší argumentace. Pokud prostě někdo si myslí, že je lepší nějaká jeho forma svobody oproti tomu, že se nemá smysl snažit o nějakou rovnost lidí nebo minimálně o nějaký způsob vyrovnávání nerovnosti ve společnosti, tak hold si to myslí. Jo? To já jako ten názor samozřejmě nezměním a tam si myslím, že to můžeme polemizovat do nekonečna a můžu říkat, proč ta svoboda prostě k tomu stačit nebude. Urza bude říkat, proč tu rovnost nikdy nedosáhneme a ani nemá smysl se o ní snažit. Ale čemu bych se chtěl asi vrátit, je teda samozřejmě ta otázka toho hypotetického souhlasu. Jako ono to bude znít hnusně, když to takhle řeknu, ale
To je zcela irrelevantní, že Urza teď říká, že teď si myslí, že by to neudělá. Protože o tom ten myšlenkový experiment je, že my si musíme představit člověka, který je odproštěn od všech těch jeho současných prostě preferencí a podobně. A pokud samozřejmě Urza může říkat, že on si myslí, že i kdyby ty lidi byli odproštěni od toho, takže by za to nehlasovali. To je samozřejmě regulární argument, bylo by dobré ho nějakým způsobem víc rozvést a můžeme se o tom bavit. Jo? Ale určitě to nemůže platit tak, že on řekne, no já kdybych tam tehdy byl, já vím, že bych hlasoval proti, tečka. Jo? To prostě není dostatečný argument na to, aby ta teze o tom hypotetickém souhlasu byla vyvrácena, protože to mluví teď Urza, teďka tenhle ten současný Urza. On by měl, pokud tvrdí, že to bude, že ty lidi ten souhlas nedají a že naopak, on tvrdí, že je problém, že ty lidi by museli mít víru ve stát. To je úplně stejné to, co já říkám, že ty lidi, co by nehlasovali za to, tak by patrně měli víru v anarchii, nebo ve víru vlastně v nic, že se to samo vyřeší. A já nevím, no, tak jako mně zase přijde logičtější věřit, že se pokusím udělat nějaký systém, který to vyřeší, než že teda jako prostě rozhodím rukama a řeknu si, no tak snad se to nějak vyřeší samo nějak, jo, to bude. Co je podle mě, nechávám na posouzení i tady jako obecenstva, co je podle nich větší, řekněme, naivita, nebo co je více nepodloženo. To je asi všechno. Díky za reakci, teďka mám ještě možnost se kriticky vyrážit mezi vlastního působu. Tak, pokud bylo tu úvodní tezi, tak já bych k tomu měl několik připomínek. Asi ta stěžejný část je samozřejmě přirovnávání státu k mafii a k tomu, že vybírá vlastně výpalné a podobně. Tak samozřejmě, že v obecné rovině si můžeme mezi nějaké dvě činnosti dát nějaké podobnosti. A to nemusí být jenom činnost státu a mafie, ale stejně tak si můžeme porovnávat otroctví a zaměstnanecký poměr, můžeme si tak porovnávat vraždu a sebeobranu. To ale automaticky neznamená, že když má něco nějaké podobnosti, tak z morálního hlediska je to stejné. Tam je nutné se vypořádat i s těmi okolnostmi, které ty pojmy prostě odlišují. Nikoli jen to, v čem ty pojmy mají stejné rysy. A pokud teda tady řešíme stát, tak samozřejmě zase se tady říká, že teda ten stát je vlastně subjekt srovnatelný s ostatními subjekty na trhu, když ale bohužel jako nebylo vysvětleno, proč tedy jsou všichni stejní, proč by pro všechny měli platit stejné pravidla, protože já se domnívám, že naopak nemůžou pro všechny platit stejná pravidla. Stát má specifické postavení, protože není obchodní v oblasti služeb. Ten stát má garantovat základní katalog práv a svobod a má vyrovnávat nelegitimitu, která vzniká z nelegitimní nerovnosti, které vznikají na trhu. A už z logiky věci, pokud má vyrovnávat nerovnosti vznikající na trhu, tak nemůže být tržní subjekt, protože to tržně prostě nevyrovná. Pak bych se asi vyjádřil k té otázce, která se týká toho, že ten občan tedy zase je stavěn jako těch mafiánů k tomu, že buď zaplatí, nebo dojde síla. Ale opět, tak to vůbec není. Ten občan dopředu přece ví, že nějaká činnost je státem zdaňována, že držení nějakého majetku je státem zdaňováno a je na něm, že se svobodně rozhoduje, že tu činnost s vědomým míry toho zdanění prostě bude vykonávat, nebo bude držet majetek, který podlehá zdanění. Když nechce být zdaněn, tak to nemusí dělat. Podobně bych se teda vyjádřil pak k tomu fungování demokracie. Pan Urza prostě projektuje tu demokracii stylem jako, že většina si něco odhlasuje a tak to prostě bude. Jo? Ale takhle prostě demokracie nefunguje. Liberální demokracie je složitý systém, který je koncipován na základě nějakých brzd a rovnováh, aby právě k tomu zneužití té většině nedošlo. A tam si myslím, že pan Urza si to strašně zjednodušuje, protože on si demokracii definuje tak, jak ji nikdo normální nedefinuje ani v praxi, jak funguje, ani teoreticky. Prostě říká si, demokracie, to je ten systém, kde prostě je totalitní nadvláda většiny. A pak říká, demokracie je špatná, protože tam je totalitní nadvláda většiny. No, to je až moment druhém, to je jako já kdybych řekl, anarchie je nadvláda nejsilnějšího a anarchie je špatná, protože je to nadvláda nejsilnějšího. Nemá úplně nějakou větší váhu, jo? Podle mě to je prostě argumentační plán. A co bych ještě teda zdůraznil, a to bych se rád zeptal, jako k tomu tvrzení, že když budou úžasní rodiče, kteří dělají úplně všechno, kromě toho, že odmítají své děti vzdělávat podle státních osnov a posílat je na to přeskoušení, to neznamená, že musí posílat do školy, no? Jenom na přeskoušení. Mě by tedy zajímalo, proč by to dělali, ale dobře, bereme, že jsou to úžasní rodiče, tohle to dělají, tak já bych rád slyšel ten případ, že pak došel stát a sami děti.
Jo? Jestli ho někdo zná, tak to bych se teda rád o něm informoval. Jestli se to fakt stalo, že nějaký rodiče nedělali nic jiného špatně, než že odmítali své děti posílat na přezkoušení a stát přišel a vzal jim děti. Jo? Že tam došel hospoda a vzal jim děti. Pan Luzan říká, že se to děje, tak já bych rád teda slyšel, kdy se to stalo a komu. Tak já to vezmu odzadu. Odpověď na tu otázku, ono samozřejmě ten stát začne v tu chvíli těm rodičům vyhrožovat a málo který rodič začne riskovat svoje dítě, což znamená, že ten rodič reálně vytuhne dřív, než k tomu dojde. Nicméně v momentě, kdy ten rodič to dítě do školy nezapíše, tak tam ta hrozba reálně je a to, že ten rodič potom to dítě zapíše, ano. Jiná věc je, že třeba teďkon byl nedávno poměrně medializovaný případ vlčích dětí, kde je ta sociálka skutečně naháněla a potom, když už se teda bavíme o tom, o těch únosů těch dětí, tak reálný případ, tuším, z téhle zimy je, když matka rekonstruovala byt a přestěhovala se po dobu rekonstrukce bytu s tím dítětem do garáže, kde byla normálně teplo a všechno, a přišla tam sociálka a to dítě jí prostě vzala, bez pardonu, hned. Pak jí ho teda zvrátili, protože nakonec i soud rozhodl, že tohle je teda přes čáru. Nicméně něco takového se reálně děje a stát tohle tu moc má. Potom, co se týče demokracie a většiny, no, já chápu, že jsme všichni už z těch škol tak zmasírovaný tím, že ta demokracie je nějaká strašná modla, která není jenom vláda většiny, ale je to zároveň univerzální dobro. Ale demokracie je prostě vláda většiny a je to diktát většiny menšině. Protože v momentě, kdy si většina v demokracii odhlasuje cokoliv, no tak všechny ty takzvané jako brzdy a pojistky můžou padat. Že? Prostě ta demokracie, jako vlastně v podstatě by se dalo říct, že ty prvky, které řekněme, pojišťují tu demokracii, takový ty pojistní mechanismy, jsou vlastně ty méně demokratické prvky, protože demokracie je prostě vláda většiny. To, co si většina odhlasuje, to platí. A navíc, samozřejmě v momentě, kdy bude dostatečně, ta většina dostatečně silná, tak potom vlastně můžou navrhovat i, jako můžou mít i ústavní většinu v parlamentu, což znamená, že se dají nějakým způsobem potom ohýbat i ty reálné pojistky. A další věc, o které jsme se tady bavili, je o tom, že jste říkal, že ty lidi nemusí danit, když nemají ten majetek. Že? Je to kouzelný potom, co jsi říkal o tom, jak se vlastně mafie liší od toho státu. No tak ta mafie taky, když vybírá to výpalný, tak když si ten člověk zapře ten krám, z kterého vybírá to výpalný, tak už ho taky platit nemusí. Že? Takže jako mám někde hospodu, přijde na mě mafián, chce po mně výpalný, no tak přece je to v pohodě, já si můžu tu hospodu zavřít a tím pádem vlastně to je celý legitimní. Že? A konečně, ty jsi, když jsem mluvil o té nelegitimitě, tak ty jsi to celý převed vlastně jenom na ten příklad s tou mafií a tím státem a tím jsi to celý bagatelizoval. Já uznávám, že jsem ho tady v jedné větě asi tak řekl, ale ty jsi pak reagoval vlastně jenom na to. Můžeme klidně zapomenout na mafii a státy. Nemluvě o tom, že ty rozdíly jsou tam opravdu jenom technický. Jakože ta mafie je brutálnější než ten stát, ale jako principiálně je to vždycky jako hrozba násilím. Ale i když úplně zapomeneme na celou mafii, tak tedy pořád zbývá to, že hájíš tezi, že někdo může přijít k někomu jinému a říct, pokud neuděláš to, co chci, tak na tebe použiju násilí. Pokud svoje děti nebudeš využívat tak, jak chci, použiju na tebe násilí. Pokud mi nezaplatíš, použiju na tebe násilí. Je jedno, jestli těm praktikám budeme říkat mafiánský nebo ne. Ta poenta je, že tohle samo o sobě obecně odsuzujeme a jediná výjimka, který to povolujeme, je ten stát. A ty ještě navíc řekl, že jsem se nevypořádal s těma rozdílama, které tam jsou, ale já jsem se přesně s těma rozdílama vypořádal. Ty rozdíly jsou, že ve státu se, zejména v demokratickém státu, teda se o tom hlasuje, a že stát nám za to dává nějaký ty služby, o kterých jsi mluvil. A vlastně jsi to prezentoval, takže já jsem se s tím nevypořádal, ale já jsem přesně o tomhle tady asi 2 minuty mluvil. Že? Takže za prvý jsem mluvil o těch službách, že jenom protože někdo nabídne někomu služby, tak přece to není. Tím nedostává možnost jít a vzít si za ně automaticky peníze, bez ohledu, jestli je ten druhý poptává nebo ne. A to, že si většina něco odhlasuje, neznamená, že je to oprávněný. A znovu, kdyby bylo, no tak potom by úplně v pohodě mohl jakýkoliv větší stát přijít a říct, že Česká republika je teď jeho území. Oni by si to ty lidi odhlasovali. I s náma dohromady by si to odhlasovali, když jich bude 100 milionů a nás 10 milionů. A ten stát nám bude poskytovat služby, bude nám doplňovat ty nerovnosti, které nazýváš nelegitimníma. Ten stát bude zajišťovat všechny tyhle ty věci. Třeba kdyby se teď Německo a Polsko rozhodlo, že to bude jeden velký stát ještě i s Českou republikou. Platili by všechny ty podmínky, které jsi říkal. Zajišťovalo by to nějaký ty tvoje nelegitimní nerovnosti,
Většina lidí by s tím souhlasila, kdyby nás chtěli jako anektovat, tak prostě mohli by k tomu dát souhlas. A v takovém případě vlastně jsou splněny všechny ty požadavky, které na ten stát máš, a v tom případě je teda v pořádku, když by se nás vzali. Protože pokud ty můžeš obhájit to, že Česká republika tímhletím způsobem si vynutí, já nevím, si vynutí poslušnost nějaký malý skupiny lidí, tak v takovém případě není přece problém úplně stejnýma argumentama obhájit, proč si mnoho milionů lidí vynutí poslušnost méně milionů lidí. Jakoby je to v pořádku, aby třeba Německo anektovalo Českou republiku? Samozřejmě, že to v pořádku není, a já bych teda upozornil, že já jsem tady popisoval nějakou situaci, jak má fungovat vztah mezi státem a jeho obyvateli. Já jsem vůbec neřešil, jakým způsobem mají fungovat vzájemné vztahy mezi státy. To je samozřejmě úplně jiná teorie a úplně jiná debata. A zase se tady děje to, že prostě budeme si říkat, že všechny prostě na všechny budeme hledět stejně. Všichni jsme vlastně subjekty trhu, všichni poskytujeme služby, ale takhle to prostě není. No, to se vyjadřoval k tomu už na počátku. Takže to by bylo k těm vztahům mezi těmi státy. Nevím, jestli mám čas vyjádřit ještě k těm ostatním věcem aspoň rychle. Já jenom potom bych se teda chtěl také vyjádřit k té Jakubově reakci, na kterou jsem myslel, že už nebudu mít šanci reagovat. Já teda bych se rád vyjádřil k tomu, k té hrozbě násilí, ale přece jako hrozba násilí není nelegitimní věc, když se budeme bavit o tom, že někdo vyjde na někoho pozemku a ten mu od něj bude něco chtít, tak nemáte s tím problém a budete říkat samozřejmě, když mu vyjde na pozemku, tak po něm pod hrozbou násilí může něco vymáhat. Když to dělá stát, říkáte, že to tak není, protože přece tam nemá ten člověk žádnou svobodnou volbu a ten stát mu to vnucuje. Takže já si nemyslím, že hrozba násilí jako taková je sama o sobě jako nějaká nelegitimní automaticky. Co je nelegitimní, je agrese. A právě o tom se samozřejmě můžeme bavit, jestli se ten stát dopouští na tom občanovi agrese. Já se domnívám, že se na něm té agrese nedopouští. Pokud šlo ty námitky ohledně toho, že stát a mafie tedy, že se Urza vypořádal, tedy prý se vypořádal s těmi věcmi, které nejsou podobné, tak ale já právě říkám, že se nevypořádal, protože jedna ta otázka se týkala plnění služeb, tam jsem říkal, stát neposkytuje služby v tom smyslu, že to můžeme porovnávat s odmítnutím služeb, a pokud jde o tu demokracii, tak opět prostě možná má nějakou svou definici demokracie, která nevím, kde jako ta demokracie, jako z čeho čerpá, on si prostě řekl svou definici demokracie, kterou nikdo nepoužívá, na základě té říká, že to je teda špatně. Ale tak tady ta demokracie nefunguje. Tady máme x příkladů, kdy prostě ta většina chtěla něco prosadit a neprošlo to. Většina lidí chce, aby tady byl trest smrti. Není tady trest smrti v České republice. Jo? Chtěla kdysi většina lidí změnit volební systém. Jo? Neprošlo to, zastavil to ústavní soud. Samozřejmě, že když těch lidí bude strašně moc, vemou si bydle a vyhážou tu vládu nebo něco podobného dělají, tak to změní, ano? Ale to už se dostáváme mimo tu demokracii. Jo, to už není demokracie, to je půd okolokracie, to znamená vláda nějaké lůzy, nebo nám přichází nějaká revoluce, ať již anarchistická, nebo komunistická, nebo jakákoliv, a vycházíme mimo ten systém. To už začíná tady působit pak jiný systém. A nechci teda zatrdávat do těch dětí, ale mě to stále nedá. Za prvé, ty vlčí děti byly úplně jiný případ. To nebyly rodiče, kteří se o ty děti poctivě starali. To byly děti, které v 7 letech neuměly ani pořádně mluvit. Jo? A bydleli v místnosti, kde neměli pořádně ani postel. Jo? Ne ještě radši. A pokud jde o tu garáž, tak samozřejmě, že to byl přešlap a s tím nesouhlasím. Ale zase to nebyla situace, že ta paní ty děti neposílala do školky a oni kvůli tomu za ní došli. To byla jiná věc. Kvůli tomu, že podle nich nebyly dostatečné ekonomické prostě podmínky pro ty děti, s tím nesouhlasím, ústavní soud, je to samozřejmě špatný přístup a já netvrdím, že každý krok, který stát udělá, je legitimní. Tohle je samozřejmě zvěrstvo a je to hrozné, to? Ale neříkejme, že z principu tady stát odebírá děti za to, že rodiče chtějí vzdělávat posel. To se v České republice, nevím o tom, že by se to stalo za posledních 30 let. Poprosím o reakci a potom ještě můžeš přidat i vyjádření té kritice. Ohledně těch dětí, ono je hezky říct, nevím o tom, že by se to stalo, ale ta reálná výhruška tady prostě je. A to, že je to stejné jako říct, podívejte, já chodím tady, budu chodit s pistolí a budu na vás mířit a chtít po vás prachy. A všichni mi ty prachy dáte a já nikoho nebudu muset zastřelit. A pak řeknu, nikoho jsem nezastřelil, takže vlastně v pohodě, já jsem vlastně nic neudělal. Ten problém je,
že reálně ten stát ty děti odebere a je na to normálně legislativa, že ty děti prostě odebere, když se ty rodiče vzepřou. Já jsem členem iniciativy Svoboda učení, která v jednom kuse řeší takovýhle případy, kdy prostě rodiče, kteří nechtějí vzdělávat svoje děti tím způsobem, jak mají být vzdělávány, tak jsou neustále nuceni k tomu, jak to udělat a pořád řešíme, jakým způsobem se to dá obejít, jakým způsobem se s tím dá něco dělat a jak neuvěřitelně ta sociálka po těch dětech pořád jde. A po těch rodičích hlavně. A prostě tohle je každodenní realita a to, že nakonec, když ta sociálka prostě dostatečně dlouho vyhrožuje a vyhrožuje, tak ty rodiče vyměknou a udělají to, co se po nich chce, neznamená, že mají svobodu vzdělávat svoje děti tak, jak chtějí. Ta svoboda tady prostě není. A to, že ten stát dá těm lidem šanci, jakože ty děti nevezme hned, jako prostě nezapsali jste dítě do školy, hned ho berem. Ne, to je prostě nezapsali jste dítě do školy, jestli ho nezapíšete, berem. OK, máte ještě možná jednu možnost a tak dále. A prostě tímhle tím způsobem nakonec donutí ty rodiče k tomu, aby ty děti zapsali, protože přiznejme si to, kdo z nás by si pro svoje přesvědčení nechal unést děti. A to, že je to tady používáno jako argument proto, že nikdo si ty děti nakonec nenechal unést, že se to jako neděje. Je fakt stejný, jako kdybych tady chodil s tou pistolí a chtěl po vás ty prachy a jenom protože bych nikoho nezastřelil, tak by se řekl, že to je OK, protože jsem žádný násilí vlastně nespáchal, jenom jsem vám mířil na hlavu, ale nestisk jsem to. Je to úplně stejný případ. Potom, co se týče té demokracie, tak já nevím, říkal jsi, že jsem nedefinoval demokracii, já jsem ji nějak definoval, mě by zajímala teda tvoje definice demokracie. Kdykoliv se někoho takhle zeptám na definici demokracie, tak víceméně z té definice vypadne, že je to vlastně jakože to vláda většiny, ale jenom když je to hezký, jako, když je to jako to dobrý, když se tam neděje žádná nepravost. Když by se tady dostatečný počet lidí jako shodnul na tom, že si prosadí na tu, kdyby tady, já nevím, třeba nějaká SPD nebo nějaká tak, nebo komunisti, kdyby najednou získali prostě 150 křesel jako v parlamentu, tak je to pořád demokracie, že jo? A můžou si dělat, jaký zákony chtějí, a demokracie to furt bude, dokud nezruší volby, že jo? Akorát, že vy v podstatě definujete demokracii tak, že demokracie je to do té doby, dokud je to hezký, že jo? To je stejný, jako kdybych já potom mohl nadefinovat anarchii. Anarchie je to tehdy, když je to hezký a když se to lidem líbí, ale v momentě, kdyby se něco jako zvrtlo, tak už to nebyla ta správná anarchie. Což mi připomíná trošku komunisty, že jo? Ty taky měli ten svůj komunismus a vždycky ho jako budovali a když to potom jako selhalo a ty lidi tam umírali hlady, tak to už nebyl ten pravý komunismus, jo? Takže prostě demokracii buď fakt jako přijmeme, že to je vláda většiny, ale i s tím, že to může dopadnout špatně, a dokud tam zůstává ta vláda většiny a jsou volby, tak je to prostě demokracie. A nebo si tam začneme klást nějaký další podmínky, že je to jenom tehdy, když to má jako hezký výsledky, ale potom vlastně to můžeme říct to samý i s tím komunismem. Komunismus je prostě to, co tady bylo, ale jenom tak ze začátku, protože když pak začaly ty politické popravy, tak to už nebyl komunismus. Jako. A tímhle tím způsobem můžeme vlastně obhájit úplně cokoliv, že to je to, co jsme řekli, že to je jenom dokud se nám to líbí a v momentě, kdy se nám to líbit přestane, tak už řekneme, to už jako není ono. Prostě. No a ta reakce na to, ta reakce k těm hypotetickým souhlasům, která tady byla předtím, já se omlouvám, že do toho takhle vstupuji, já jsem myslel, že tam už není ta možnost na to zareagovat. Ten hypotetický souhlas, ty jsi vlastně říkal, že ty lidi by ho dali, kdyby měli tu rovnou pozici a že si jako lidi mají usoudit, jestli je naivnější nebo rozumnější případ moje tvrzení, že by ho nedali úplně všichni, nebo tvoje tvrzení, že by ho úplně všichni dali. No, já bych jenom rád připomněl, že tohleto není úplně jakoby argumentační rovnost. Jinými slovy chci říct, ty neseš břímě důkazu, protože ty chceš legitimovat násilí skrze to, že by ty lidi ten souhlas dali. Jo? Což znamená, že když tady budeme mít dvě celkem vyrovnané teze a já budu říkat, že ty lidi by ten souhlas nedali a ty budeš říkat, že ty lidi by ten souhlas dali, tak ale ty jsi ten, který skrz to chce ospravedlnit násilí, což znamená, že ty by si měl nést důkazní břímě. A ty jenom řekneš, mně prostě přijde, že když by ty lidi by si byli rovni, tak by ten souhlas dali. Ale já ti na to můžu říct, no já myslím, že ne. A tím pádem, ale ty, je to teze, kterou ty si tady přednes jako svoji nosnou tezi pro obhajobu toho násilí. I násilí třeba vůči mně. A přijde mi dost slabý potom jako říct, no tak si řekněte, co z toho je víc naivní a podle toho se nějak rozhodněte. Jo. Jako prostě, jako pokud
přinášíš něco, čím chceš ospravedlnit násilí, tak bys to měl mít sakra dobře podložený. A nejenom způsobem, oni ty lidi, kdyby si byli všichni rovní, tak by to asi odsouhlasili, protože by to bylo jako fajn. A pořád ta základní věc, která tam je, je ten problém s tím, že ty lidi by ten souhlas nedali, pokud by věřili, že ten stát ty nerovnosti neřeší. Já si třeba myslím, že stát celkově tu pozici i těch fakt chudých ještě zhoršuje. Což znamená, že pokud by ty lidi pouze jenom přijali tezi, že stát zhoršuje pozici těch chudých, tak v takovémhle případě by ten souhlas nedali a pak by to celý padalo. A to je jenom jedna možnost, proč by ho mohli nedat. Je ještě spousta dalších možností, proč by ho mohli nedat. A myslím si, že každá z nich úplně schazuje tu tezi a navíc ještě to důkazní břímě by mělo být na tvý straně a ne na mý. Jakoby, pokud jsem dobře poslouchal, jak jsi vlastně zmínil, že hrozba násilí může být legitimní. Za jakých podmínek nebo za jakých okolností? Za jakých okolností, jo? No, já jsem tady celý čas v té tezi popisoval jeden případ, kdy může být hrozba násilím legitimní. A to je tedy situace, pokud je cílem té hrozby toho násilí vyrovnat nějaké nelegitimní nerovnosti ve společnosti. Jo? Ale samozřejmě, že zase říkám, ten systém musí nějakým způsobem fungovat a já vím, že teda Urza to zjevně nemá rád, ale musí to být fungující, například fungující liberální demokracie. Dokážu si představit jiný režim, kde by to mohlo být uplatněno, ale samozřejmě, že ne každá hrozba násilí jenom proto, že budu tady jako vyrovnávat nespravedlnosti, je legitimní. To byla podstata té mé teze, že pokud budu mít režim, který splňuje nějaké základní podmínky, tak tento režim může využívat hrozbu násilí, pokud cílem té hrozby násilí je buď garance těch základních lidských práv a svobod, nebo vyrovnávat i nelegitimní nerovnosti. Protože přece jako hrozbu násilí běžně máme i ve smluvních závazcích nějaké problémy. Vynucení, donucení, hrozbu násilí samozřejmě máme sebeobrany, máme i různě. To není jenom v situacích, nebo prostě problém je s agresí, problém není podle mě s hrozbou násilí. To samo o sobě je to prostě jako morálně nebo eticky, je násilí jako takové, nemá kladné nebo záporné znamínko. Musíme to vždycky dát do kontextu, jaké je to násilí. Takže vlastně říkáš, že stát a člověk jsou vlastně něco jiného, tudíž vlastně zatímco člověk by hrozit násilí neměl, tak stát za určitou předmluvností k tomu vlastně má možnost. No, člověk samozřejmě může hrozit taky násilím, ale zase v jiných situacích, jo? A samozřejmě, že stát a člověk je něco jiného, to je to, já nevím, jak víc je to jasné, ale hlavně proto, že to, co jsem zase tady popisoval, stát může hrozit násilím, pokud je to stát, který jako z jeho účelem je něco, co jsem tady popisoval a co má dělat. Ne každý stát může hrozit násilím a člověk tohle to nedělá, no tak samozřejmě, že nemůže to vynucovat, když legitimně se o to nemůže snažit. Jo, ty jsi před chvilkou řekl, že ta legitimizace násilí platí pouze v případě entit, subjektů, které používají to násilí k vyrovnávání nerovností a ne k třeba nějaké totalitě a podobně. Že to násilí je legitimní teda v případě vyrovnávání nerovností. A jako příklad si uvedl ty liberální demokracie. Problém je, že neexistuje snad žádná liberální demokracie, která by to násilí používala pouze k vyrovnávání nerovností. Ku příkladu, já nevím, takový typický válka proti drogám. To nemá s nerovností nic společného. To jsou prostě útoky na lidi, kteří často nikomu vůbec nic nedělají. A otázka teda zní, když přece ta tvoje vlastní teze se opírá o to, že to násilí je legitimní v případě, že slouží k vyrovnání nerovnosti, ale náš stát a vlastně všechny liberální demokracie to násilí používají zhusta k něčemu úplně jinému než k vyrovnání nerovnosti. Ta válka proti drogám je jenom jeden z mnoha příkladů, určitě bychom jich našli spoustu dalších. To přece to tvojí tezi úplně boří, ne? Musím k němu vyjadřit. No, ale já jsem tady popisoval nějaký ideální stav, to je jako úplně stejná námitka, jako říkat, přece v té anarchii se bude taky dít něco špatného, nebo se to tam děje, podívejte se, co se děje tam a tam, taková ta klasická zesměšňující námitka, podívejte se, co se děje v Somálsku, ty lidi se tam střílí, přece v té anarchii by se neměli střílet, jo? Tak to je úplně stejné jako v tom státě, samozřejmě, že některé
některé úkony, které stát dělá, tak jsou nelegitimní podle té mé teze a s tím plně souhlasí. Pak se samozřejmě můžeme ptát, jestli to znamená, že je nelegitimní celý ten stát a systém jako takový, anebo jestli je prostě nelegitimní ta konkrétní činnost, které se ten stát dopouští. Já si myslím, že v tom případě se je nelegitimní ta činnost, které se tam ten stát dopouští a samozřejmě výběr daní za účelem výkonu té činnosti, ale ne výběr daní za účelem toho, že já nevím, pomáhá se bezdomovcům nebo něco podobného. Takže já si myslím, že to tu tezi nevyvrací, protože to je jenom jeden příklad, kde to někde nefunguje. Já samozřejmě s tím souhlasím, že některé věci, které stát dělá, jsou špatně, ale to přece neznamená, že stát jako takový je prostě nelegitimní a nikdy nemůže být legitimní, protože jednou tady někde nějaký stát něco dělá špatně. Jinými slovy, ale to jsi možná měl říct na začátku, říkáš, že obhajuješ ne tezi, stát je legitimní, ale ideální stát, který nikdy nikde neexistoval a který pravděpodobně ani nikdy existovat nebude, by byl legitimní. Ale ty reální státy, které tady jsou, ani podle tvojí vlastní obhajoby, tím sítem neprojdou. Což znamená, že ty sice obhajuješ tezi státy nelegitimní, ale obhajuješ tím tezi stát, ideální stát Jakuba Backy je legitimní, ale žádnej ze současných států tím tvým vlastním sítem neprojde a ani žádnej z historických států tím sítem neprojde. Ale ještě jedno, já to musím znovu zopakovat. Jo? Já říkám, jaké jsou podmínky legitimity toho státu a pokud ten stát někde v některém kroku tu legitimitu poruší, tak já neříkám, že celý ten stát jako takový je nelegitimní. Přece představa, že sem přijdu a budu prezentovat tezi, která legitimizuje jakýkoliv úkon, kterého se český stát jako dopouští, je zcela naivní a já si myslím, že to je právě přesně ta argumentace, kterou lidi používají proti anarchokapitalismu. Nikdy to nikde nefungovalo, nikdy to nikde fungovat nebude a takhle to prostě nebude. Já říkám, že se to samozřejmě, že tam můžou být kroky, které nejsou legitimní, ale stát jako taková entita legitimní být může, měl by dodržovat tyto okolnosti, pokud je nedodržuje, tak ty konkrétní kroky jsou nelegitimní, ale dělá část jiných činností a ty legitimní prostě jsou. Tak děkuji, myslím, že se posuneme dál. Ty vlastně Urzu teda jasně říkáš, že odmítáš animální stát, odmítáš jakoukoliv iniciaci násilí. A v jedné z svých přednášek v paralelní polisi vlastně uvedl, nebo řekl, že také vystavení se rizikuje, nebo vystavení někoho rizikuje nelegitimní. Konkrétně se jednalo o případ, kdy někdo ohrožuje lehkovážnou manipulací střelnou zbraní své okolí, takže to je nelegitimní. Ale co třeba očkování? No, protože pokud se někdo nenechá očkovat, tak vlastně také vystavuje své okolí smrtelnému riziku. Dává tohle toho státu nebo nějakou jinému struktuře společnosti právo vynutit to očkování? Já bych jenom uvedl na pravou míru to, co jsi řekl. Netvrdím, že každé vystavení riziku je jako nebo jak jsi to říkal, že je to nelegitimní, nebo jo, netvrdím, že každé vystavení riziku je nelegitimní, aby to tak náhodou nevyznělo. Tvrdím, že občas může dojít k vystavení riziku, které je nelegitimní, což znamená přesně, jak jsi uvedl, třeba když prostě k někomu přijdu a budu na něj mířit zbraní a budu po něm něco chtít, tak už tohle je nelegitimní ještě i dřív, než vystřelím, jo. Ale ne každý riziko. A otázka ohledně očkování. Myslím si, že každý by si měl rozhodnout o tom, jestli svoje děti nebo sebe chce očkovat nebo nechce očkovat, ale zároveň si myslím, že každý majitel pozemku či instituce by měl mít možnost tam neočkovaný nevpustit a každá zdravotní pojišťovna by měla mít možnost těm neočkovaným napálit takovou sazbu, jaká jí přijde vhodná. Což znamená, že myslím si, že neměl by nikdo nutit rodiče, aby svoje děti očkovali, i když mně osobně přijde přístup neočkovat dost nerozumnej, ale myslím si, že přesto to není důvod k tomu, aby někdo ty děti k tomu nutil násilím. Avšak jakákoliv škola, školka, ale i třeba supermarket, i prostě, já nevím, jakákoliv instituce, která poskytuje lidem služby, může mít podmínku, že tam prostě smí jenom očkovaný a že ty neočkovaný tam nevpustí. Kdokoliv může neočkovanýho neobsloužit, kdokoliv může neočkovanýho vyloučit z přepravy, prostě z čehokoliv a stejně tak ty pojišťovny můžou neočkovaný třeba nepojistit, nemocnice jim může odmítnout dělat jakýkoliv výkony, což znamená, že si myslím, že by neměl být sice nikdo přímo nucen, ale pokud ta společnost vlastně uzná, že ty neočkovaný mezi sebe nechce, tak by neměla být nucená je mezi sebe přijímat, což znamená, že v důsledku by se to neočkování tímhletím způsobem nepřímo vynucovalo.
No jasně, ale přenosu nemoci přece nemusí přicházet přímo z člověka na člověka. Může to být třeba, že ten člověk seděl v tramvaji, potom s ní odešel, já tam přijdu a už vlastně nevím, jestli tam seděl třeba nakažený člověk, nebo se mu projdu třeba po jeho pozemku, kde on předtím nechal bálet nějakou nakaženou věc. No, i jak jsem říkal, samozřejmě platí i vyloučení z té přepravy a podobně. A já osobně si myslím, že potom ve výsledku v reálné společnosti by to měli neočkovaný tak těžký, že by jich bylo ve výsledku možná ještě méně než teď, těžko říct. Každopádně teď reálně ty lidi jsou neočkovaný, i když mají být, ale je to pro ně teď hrozná sranda, protože teď ty náklady za ně neseme my všichni ostatní. Jo, takže my, co necháme očkovat svoje děti, těm neočkovaným zabezpečujeme jednak bezpečný prostředí a jednak díky vlastně kvůli socialistickému zdravotnictví my potom platíme případné problémy, které z toho plynou. Ve svobodné společnosti bez státu by tu zodpovědnost a ty následky nesly primárně ty neočkovaný, což znamená, že by tlak na to, aby se nechali naočkovat, byl pravděpodobně ještě větší než teď s těma zákonama. No, pokud jde o to očkování, že by to tak třeba bylo ve státní společnosti, no a třeba ne, jo? To je jako celý protiargument, to nemá smysl se bavit, co by bylo kdyby a že by to třeba nějakým způsobem fungovalo, to se asi, to jako nemá smysl rozdebatovat tyhle jako teoretické koncepce, které nejsou prostě ničím podložené jenom tím, že někdo řekne, že věří v to, že prostě ten trh bude mít dostatečný tlak na to, aby to snad nějak vyřešil. Mě teda ale zaujala spíš ta první reakce ohledně toho rizika, že tedy to vystavení někoho riziku je teda někdy špatně, někdy dobře, tak mě by zajímalo jako Urzo, jak se to pozná, jo? Co už je moc velké riziko, co už není moc velké riziko, protože já třeba když si vemu, jak se na to díval Ropak, tak Ropak považoval prostě jako vůbec jakékoliv znečišťování jednoduché a způsobení teda vlastně vůbec rizika za agresi, jo? A já si úplně dokážu představit, jako co jiného můžeme říct, než buď jakékoliv riziko je agrese, nebo žádné riziko není agrese, dokud se to nestane. Jako, kde by mělo být to ta hranice podle tebe a jak by se měla určit? A doufám teda, že odpověď nebude trhem. Odpověď víceméně je trhem, ale k tomu bych rád dodal tu věc, že ani teď nemáš jasně určený hranice. V něčem ano, v něčem ne. Teď, jakože ono je hrozně hezký, že lidi staví často proti anarchii tyhle ty argumenty, jakože neumíte to pevně určit, což znamená, že je to jako špatně, protože nejste schopni říct ano, ne. Ale teď taky nemáš řečeno ano, ne. Teď taky nemáš řečeno, co je přesně přiměřená sebeobrana. A nemáš řečeno, kdy už ho může zastřelit a kdy ne. Neexistuje v našem právním řádu, který má tak strašně moc právních norem, nic, co by algoritmicky určilo, kdy já smím někoho zastřelit a kdy ho nesmím zastřelit. To potom posuzuje ten soudce. Vždycky, jako máme na to nějaký zákonný aparát, ale ten zákonný aparát nemůže z principu postihovat úplně všechny situace. A to, jak dopadne ten soud, typicky velice často neví ani ty právníci, který se tam za to, od toho ostatně ten soud je. Kdyby jsme dokázali nastavit zákony tak, aby byly algoritmicky přesný, tak by ty soudy ani nebyly potřeba. Což znamená, není to tak, že je to ano, ne, protože jakože není to tak, že buď to riziko není přípustný nikdy nebo vždycky. Ostatně ono to tak není ani dneska. Ani dneska to není přípustný buď nikdy nebo vždycky. Jediný rozdíl je v tom, že vlastně ty říkáš, hlavně neříkej, že trhem. No to je jako kdyby řekl, hlavně neříkej, že státním soudcem. Ten jediný rozdíl je v tom, že teď momentálně je to zajištěný, takže o tom rozhodne nějaký státní soudce. Ve volnotržní společnosti by o tom rozhodnul nějaký volnotržní arbitr. To by byl jako jediný rozdíl. A jako vždycky potřebuješ nějakého soudce, který to určí a nemůžeš mít nějakou zákonnou normu, která ti vždycky popíše všechny případy, protože na to svět prostě moc komplexní. No, já jsem chtěl jenom přesně dát, mě zajímalo jako z morálního hlediska, kdy to riziko je OK a kdy není OK. Já jsem se neptal na to, jako jak procesně to zařídit. Tam bych samozřejmě mohl říkat, že dnes to není soudcem, jsou tady prostě nějaké zákony, je tady nějaká ustavená praxe a podobně. No. V té volnotržní společnosti říkáme jenom trhem, což mi přijde, že to je takový ten magic black box, do toho to vejde a vyjde to všechno správně, jak má. Ale já si chci zeptat, co to je to správně, jak má, jako jaký je tvůj pohled na to, jaká míra rizika tedy je jako teoreticky, podle čeho by se to mělo posuzovat, jo? Čili podle čeho by to ten trh měl posuzovat, jo? A jaký je tvůj pohled a pohled dnešních zákonodárců a soudců? 80% riziko, 90, 95, jaký máš ty číslo? Já se teda omlouvám, ale to je odpověď proti dotazem. Já se nejvíc tam tebe, já ti pak velice rád odpovím. Řekni, že nevíš, klidně? Ne, že nevím, ta odpověď je, že ta hranice...
Ne, ta odpověď je, že nemá vůbec smysl tuhle hranici určovat. A odpověď proti dotazem je, že poukazuju na absurditu toho dotazu. Nedává vůbec smysl ptát se někoho, kolika procentní riziko, nebo jak velký riziko je ještě morální a jak velký riziko je nemorální, protože na to neexistuje odpověď. A myslím si, že ji nemáš ani ty. No, já mám tu odpověď v tom, že mám aspoň nějaké pojmy, které se dají nějakým způsobem seřadit a dívat se na ně. Třeba ta obrana, jo, ta nutná obrana. V tom zákoně je to odstupňované. Ano, máme nutnou obranu, kde se říká, že ta obrana nemůže být zcela zjevně nepřiměřená. Jo? A pak máme třeba krajní nouzi, což je jiná situace, a tam je napsáno, že nesmí být ne zcela zjevně nepřiměřená, ale zjevně nepřiměřená. Jo? Takže ta hranice je tam jiná. Aspoň ti tady říkám, že jak se ta hranice určuje, aspoň jak to zní. Ty mi vlastně neříkáš vůbec nic, jo. Ty mi říkáš, že nějak to bude stanoveno. Takže ty se mě ptáš na to, kde to je morální a abych to určil přesně a že to může teda být buď tak, anebo tak. A když ty mi řekneš, jak to máš seřazený ty, tak mi řekneš, že se to opírá o zcela exaktní slovíčko zcela. Takže buď je zcela zjevně nepřiměřená, nebo je zjevně nepřiměřená. Tohle není odpověď. Takovouhle odpověď ti dám taky. Buď je to zcela nemorální, nebo je to zcela zjevně nemorální. Je to úplně nesmyslná debata a nesmyslná otázka. Kdybys mi byl schopný říct aspoň to, jestli to má být, jaké riziko to má být, jo? Riziko běžné běžným poměrům, nebo ani takové riziko, jaké je běžné. Jo? To se přece dá určit, to je běžné riziko při běžných provozech a běžných činnostech. V tom případě ti dám exaktní odpověď dle tvých měřítek. Nesmí to být riziko příliš velké. Dobře, já bych navázal asi další otázku, ty jsi vlastně v tom úvodním představení té své teze zmínil, že lidé se rodí s různými morálně nezaslouženými výhodami. A že toto nespravedlnost vlastně legitimizuje snahy o narovnání rozdílu, které k tomu vedou. A že vlastně v podstatě většinou se jedná o nějaké ekonomické nerovnosti. Na to bych zareagoval, že jste mnoho jako spoustu druhů nerovností. Tak měl by stát právo narovnávat i takové nerovnosti, které se týkají třeba rodiny, partnerských vztahů, že třeba měl by nějak zajistit, že třeba každý člověk má právo na partnerku, nebo, protože nerovnosti je spousta, jestli ten stát má narovnávat jen ekonomické, anebo jestli se musí snažit narovnávat jako co nejvíc. No, to se pak samozřejmě dostáváme k tomu, jaký katalog základních lidských práv a svobod máme a co v něm by ten stát měl každému zaručit. Asi ano, pokud si absolutně představíme situaci, že základním lidským právem je mít partnerku, jo, tak by to ten stát měl narovnávat, ale to s tím asi nikdo nesouhlasí a nikdo nekonstruuje takovýhle katalog základních lidských práv. Naproti tomu máme v tom katalogu základních lidských práv právo na život, jo, tak patrně asi normální vyrovnávat to, aby ty lidi neumírali hladem, jo, když teda mají aspoň žít. A samozřejmě můžeme se pak stavět do toho, co všechno je stát s těm lidem schopný poskytnout. A jak říkám, já neříkám, že ten stát to má vyrovnat, já říkám, že ten stát má povolit ty nerovnosti, které těm méně úspěšným prostě pomáhají. A proč se to děje ekonomicky, nebo proč se to vždycky otáčí na ekonomiku a na peníze? No, protože ono se to vždycky projeví v těch příjmech těch lidí, no, samozřejmě, a v jejich životní situaci. A pokud jde o nějaké sociální vlastnosti, jak se těm lidem žije, tak já si myslím, jak říkám, na to nemají právo. No. No, ty jsi tady řekl hezký extrémní argument s umíráním hlady. Já si nemyslím, že v dnešní společnosti, v dnešní strašně bohaté společnosti, kterou tady máme, vůbec kdokoliv umírá hlady, a to dokonce i lidi, kterým ani stát nepomáhá, dokonce ani bezdomovci, kteří žebrají, neumírají hlady, protože jídlo je tak levný, že se ho můžou pořídit dokonce i oni. A na jednu stranu ten argumentuješ tím, že právo na život a umírání hlady, a na druhou stranu obhajuješ prostě přerozdělování, že jo, který ale s umíráním až tolik nesouvisí. A pak samozřejmě do toho celého můžeš promítnout kvalitu života, která se určitě projeví i na délce života. Jenže na délku života bude mít obrovský vliv například i třeba stres, nebo to, jestli je někdo frustrovaný a tak dále. A tyhle ty všechny věci jsou pořád další nerovnosti, které můžou být způsobeny právě třeba i tou partnerkou a podobně. A teď jako zase řešíme tu ekonomickou a ty říkáš, že ji řešíme, protože aby lidi neumírali, si v podstatě řekl. Jenže my ji neřešíme proto, aby lidi neumírali. My ji řešíme proto, že to je jediná nerovnost, ve které si společnost tak nějak zvykla, že není úplně trapný a debilní to říct. Jo? Jakože každému je trapný a debilní říct, soused má moc hezkou ženu, já chci taky. Protože
To je jako blbý, ale je jako v pohodě říct, soused má moc hezký auto, já chci taky. A on ale mezi tím principiálně není moc velký rozdíl a já si dokonce myslím, že statky nepeněžní na jako šťastný život člověka mají kolikrát daleko větší vliv než statky peněžní. A jediný důvod, proč pořád socialisti dokola řeší ty prachy, je ten, že to je jediný, co můžou vyčíslit, ale hlavně, co je jediný, na co můžou těm lidem šáhnout, aniž se zvedne moc velká vlna odporu, protože už se na to ty lidi zvykli. Ale principiálně já jako nevidím důvod, proč, když můžu někomu ukrást auto a někomu můžu prostě vzít peníze, aby někdo jiný se měl líp, proč já bych toho člověka nemohl třeba, já nevím, zmrzačit, když je moc hezký, aby nedělal moc velkou konkurenci těm ošklivej. Já si chci reagovat jenom krátce. Já neříkám, že to je jenom o to, aby všichni měli stejné množství peněz. Jako, tady jsou další otázky, tady právo na vzdělání, právo na zdraví. Samozřejmě, že se to nějakým způsobem projevuje do těch peněžních částech, protože když ty lidi jsou chudí, tak nemají ani na to vzdělání, ani na to zdraví. Ale ten socialismus, který ty teda popisuješ nebo mi nějak jako předkládáš, stále se teda fakt za socialisty nepovažuji, ale já chápu, že z tvého pohledu jsou socialisti všichni, co vlastně uznávají staré přerozdělování, protože to je přece socialistické. Ale ten stát se nesnaží a v mém podání neříká, že prostě všichni mají mít stejné peníze a tím se to všechno vyřeší. Tam jde o to, aby všichni měli mít možnost vést nějakým způsobem pro ně naplňující, spokojený a šťastný život. A samozřejmě, že část toho je nějaký hmotný základ, část toho je nějaký nehmotný základ, ale ještě jednou to musím zopakovat. Prostě tady není nějaké právo na to mít manželku, kterou si vybereš a hlavně se to teda zase týká nějaké jiné lidské bytosti, která by se k tomu teda taky jako mohla trošku vyjádřit, jo? Jestli chce být to větší dělena. Je zajímavý, jak strašně pobavilo tvoje kamarády to, že se to týká nějaké jiné lidské bytosti. Je zajímavý, to přerozdělování se také, budete se hrozně divit, týká jiné lidské bytosti, mnoha dalších lidských bytostí. Ale nicméně ta otázka, kterou jsem chtěl mít, je, ty tvoje argumenty, které kladeš, v čem vlastně, krom toho, že by to všem přišlo hrozný, proč by nešli použít proto, aby jsme moc hezký lidi jako vizuálně mrzačili, aniž to na ně bude mít žádný další dopad? Vlastně tohle to pomůže rovnosti, pomůže to těm ošklivým, a pokud je budeme mrzačit pouze jako vizuálně, aby je to zdravotně příliš nepoškodilo, tak proč vlastně bychom tohle nemohli dělat podle tvojí argumentace? Nebo mohli? Odpovím se nechávají na publiku, já vám děkuji za dosavadní příspěvky, teďka vyhlašuju, že momentky pauzu, ty dotazy, které jste si napsal na lístečku, bude slučná obcházet, vybírat, můžete ho odevzdat, ve minuty pauze a začneme odpovědět na vaše dotazy. Cože, dvě minuty pauza nebo co? Minutka. Jo, čili nikam nejdeme ani. Ale potom až pamatuješ si tu mojí protirosovskou argumentaci? Proti jako? Protirosovskou, jestli jsem tam byl proti přednášce, jak se s ní díval. Díval, já jsem ji zapomněl. Nevíme, do jaký doby se narodíme a proto si vybereme vlastně společnost, která bude hospodářsky prospěšnější, jako hospodářsky prospěšnější. Takže je za těch rozdílných argumentů, že bude růst má minimalizace rizika, že se narodí v tu společnosti, kde je odpovědná. Tak tu otázku polož. To musel napsat a tam nevím, jak to nějaký, vypadá. Nějaký položil, ale jako já už jsem... Ale já jim položím, když tak okay. Jo, je to dobrý argument, jo. Ale je to samozřejmě dobrý argument, já jsem to nevzpomněl. Takže
Takže obtečili jsme tady dotazy jak na Ursu, tak na Kuba, takže já budu na přeskáčku se ptát. Takže první dotaz je na Ursu. Urzo, jestli dítě týrané, kdo má na tvého názoru jej chránit, když je stát nelegitimní a sociální pracovníci v uvozovkách přináší děti? Dítě může chránit, takhle, pojem je, ve volnotržní společnosti, kde není nějaká centrální autorita na právo, mají všichni pravomoci stejný. Což znamená, že to dítě může teoreticky chránit úplně kdokoliv, v praxi nějaká iniciativa k tomu založená, která se tomu bude věnovat. Ale samozřejmě, pokud přijde na to, tak to může být soused, může to být prarodiče, může to být vlastně jako kdokoliv. Nicméně si umím představit, že daleko spíš se bude jednat o nějaký jako opravdový neziskovky, ne takový ty, jak známe z dneška, který prostě budou financovány z dobrovolných darů a budou se touhle činností zabývat. Ale samozřejmě to může dopadnout i jinak, ten trh nejde zapredikovat. Otázka na Jakuba. Pane Vasko, nejdříve jste prohlásil, že my všichni souhlasíme se státem pomocí hypotetické smlouvy a pak, že stát nejsou lidi. Kdo je teda podle vás stát? Tak já to teda opravdu ani jedno z toho jsem neřekl, můžeme se pak podívat třeba na záznam. Každopádně já jsem řekl, že by lidi v tom hypotetickém případě souhlasili, ne že všichni jste souhlasili. Je to myšlenkový experiment, prostě nikdo z nás tam nebyl, ani já. A pokud jde o to, že stát nejsou lidi, to jsem taky nikdy neřekl, já jsem jenom řekl, že stát je prostě jiná entita než lidi a platí na něj prostě jiná pravidla než na člověka, na osobu. A jednoduchá odpověď na to, teda kdo je podle mě stát, no stát právní a sociální konstrukt, nic jiného, tak jako je právním a sociálním konstruktem obec, tak jak je právním a sociálním konstruktem rodina, tak jak je prostě právním a sociálním konstruktem jako jakékoliv téměř společenství lidí, které se tady prostě během historie vyvinulo. Otázka na Urzu. Urzo, představme si, že vládne anarchokapitalismus a bude jedinec, který se rozhodne neplatit si zdravotní péči. Bude zraněn. Je odsouzen k smrti? Vládne anarchokapitalismus, to je zajímavá formulace. Samozřejmě nemusí být takový jedinec odsouzen k smrti. To, že se neplatil zdravotní pojištění, ještě neznamená, že se nemůže zaplatit například poté, co prodá svůj majetek nebo něco takového, to ošetření přímo. A samozřejmě si může na to i půjčit nebo cokoliv a v nejhorším případě se o něj může postarat charita a tak dále. Čili jako neznamená to odsouzení k smrti. Každopádně považuji za hodně důležitý, aby každý měl tu volbu si platit nebo neplatit zdravotní pojištění, protože samozřejmě, když už se podíváme na tuhle tu situaci, tak už je tam něco, co se stalo jakoby špatně, ale nevidíme na tom to, k čemu je ta situace dobrá. No ona je dobrá k tomu, že dneska i lidi, kteří mají třeba jiné sny, i by to třeba riskli, že si řeknou, OK, já prostě mám nějaký sen a potřebuju k němu ty svoje prostředky a zdroje a risknu, že nebudu zraněný a to riziko mi za to prostě stojí podstoupit, tak dneska to ten člověk udělat nemůže a tímhle těm lidem bereme jejich sny, ať už je to cokoliv. A co jestli nemůže dovolit platit zdravotní pojištění? Jak jsem říkal, jakoby je zase, když už jakoby zase vyjdeme z toho, když už nemůže, no tak je odkázaný na nějakou charitu. Nicméně je třeba si pořád uvědomit, že těch lidí, kteří už nemůžou, bude mnohem méně jednak z toho důvodu, že dneska nám vlastně ten stát bere asi tak 2/3 toho, co vyděláme. A jednak z toho, že vlastně vůbec celý ten systém, který je socialistický, je strašně drahý a ten trh funguje efektivněji. Což znamená, že jako je vždycky důležitý k tomu, když řekneme jako a co, když se to dostane do toho stavu, se podívat na to, jaká je vůbec šance, že se to do toho stavu dostane. A to je nižší i proto, že třeba v současné době kvůli přeregulovanému prostředí mají i hodně nekvalifikovaní lidi třeba problémy schánět práci a tak dále, protože spoustu věcí prostě nemůžou dělat. A vzhledem k tomu, že stát jim hází tyhle klacky pod nohy, tak by je na volném trhu neměli. A potom teda se do této situace dostanou spíš obtížněji. Další otázka je na Jakuba opět, ona je teda slovenský, já si musím tak interpretovat. já si hodně přečítám. Je to teda, pokud by všichni souhlasili s nějakým základním uspořádáním společnosti v nějaké hypotetické smlouvě, tak proč máme nakonec víc různých uspořádání? No. Protože já neříkám, že by souhlasili s jedním konkrétním uspořádáním, já říkám, že by souhlasili s uspořádáním, které bude splňovat nějaké základní kritéria a těch uspořádání může být hodně. Proto právě říkám, že těch legitimních uspořádání může být hodně a můžou být hodně napravo a můžou být hodně nalevo, můžou hodně přerozdělovat a mít přerozdělovat. Já neříkám, že by to byl jeden konkrétní stát a že jenom tohleto je, tenhle ten stupeň přerozdělování je legitimní. Další otázka na Urzu, co podle tebe trh nevyřeší?
celou spoustu věcí. Já si myslím, že jako většinu věcí jako trh nevěří. Obecně je na světě strašně moc problémů, který prostě neřeší ani stát, ani trh. Prostě třeba to, že jsou na sebe lidi oškliví, to, že já nevím, někdo někomu ubližuje, to, že se děti šikanujou a tak dále. Je celá spousta jako problémů ve společnosti, který prostě vůbec jako nemá trh nebo stát za úkol řešit. To, že jsou, já nevím, lidi s depresema, že jsou lidi smutní a tak dále. Samozřejmě jsou to věci, které může to uspořádání, ve kterém žijou, ovlivnit. Jako třeba vidíme, že před rokem 89 tady bylo víc sebevražd, než je teď, takže jako dlouhodobě, což znamená, že dá se říct, že ten režim určitě na to má vliv, ale rozhodně nelze předpokládat, že když by tady najednou byl volný trh, tak všechny problémy zmizí, jako to vůbec ne. Jako i spousta problémů, které dneska jsou v souvislosti se státem, budou na trhu nějakým způsobem přetrvávat. Co já tvrdím, není, že když tady přijde trh, tak najednou budou všechny problémy vyřešený. Jenom spíš obhajují trh, protože stát tady spoustu problémů přidává. Jakube, ty vlastně říkáš, že za tím závojem nevědomosti, díky reakci je tam vždycky, ano, to zní ponad závojem. Říkáš, že za tím závojem by se lidé rozhodli kompenzovat nespravedlnosti, ale vlastně nějak nedefinuješ nespravedlnosti. Takže není spravedlivé, aby si každý člověk ponechal, co si produktivní prací a směnou vydělal? No a to je právě to, co říkám, no není to spravedlivé, protože to, co si on vydělá produktivní směnou a svou prací, tak nezávisí jenom na něm a na jeho svobodném jednání. Pokud by to samozřejmě bylo tak, že tady ty lidi se najednou objevili, všichni jsou stejně schopní, všichni se svobodně rozhodují, čemu se budou věnovat, a na základě toho si začali vydělávat, tak samozřejmě pak není vůbec zapotřebí jakékoliv přerozdělování. Ale ty lidi takový nejsou, protože ty lidi prostě za A nejsou stejní, nemají stejné schopnosti a zároveň prostě jsou tady nějaké předefinované majety, které ty lidi mají a které se vůbec nezasloužili. Takže samozřejmě, pokud by to bylo ideální a bylo by to tak, že tady existuje jenom krásné nabývání prostě svobodnou směnou těch majetků a to, jak ty lidi budou nabývat ty majetky, záleží jenom na jejich práci, dokonce ani ta jejich usilovnost není dána geneticky, což jsou průzkumy, že ještě to, jak usilovní jste, tak ani to není, že když si řeknete, já jsem usilovný, já hodně machám, tak to jako za to si můžu jenom sám, tak ani to není úplně pravda, jo? Takže jak říkám, ta realita je trošku jiná než ta teorie, která říká, že ty lidi si to prostě sami dobrovolně, svobodně zajistili. A to prostě není realita. Urzo, někdo z publika se ptá, že ty říkáš, že jakousi argumenty nemůže ospravedlnit násilí ve formě přerozdělování, ale co když já to za násilí nepovažuju? O co se opírá předpoklad, že je to násilí? No, jednoduše o to, co se stane, když se odmítnete podrobit. Prostě já když tomu berňáku ty peníze nedám, tak on si pro ně přijde a když mu je nadále nedám a budu prostě přestanu komunikovat, zavřu se doma a prostě nazdar a nebudu s tím mluvit, tak potom tam fakt přijdou ty policajti a vykopnou mi dveře a když se pokusím svůj majetek bránit, tak mě zastřelej. Je možný, že tomu neříkáte násilí. Já tomu násilí říkám. Je to taková hypotetická otázka na tebe, Jakube. Jak by podle tebe skončil svět, kdyby vládal anarchokapitalismus? Jak by skončil? No, jako samozřejmě. To se nabízí otázka, že odpovědět Mad Max a budeme tady jezdit po poušti, ale samozřejmě, že nemám příštěvou kouli, takže nedokážu předpovědět, jaké by to bylo. Nicméně myslím si, že ten svět by byl, pokud by vládal anarchokapitalismus, za dnešní situace by byl asi o hodně chudší, smutnější a násilnější. Když se dostaneme samozřejmě do nějaké jiné situace, kdy bude jiná situace třeba ze zbrojí a podobně, tak to možná bude jako Star Treku a všichni budeme úplně super, jo? A lítat na jiné planety, ale dokud jsme teda na této jedné zemi s tím rozdělením zbrojů, jaké tady je a s tím systémem, tak si myslím, že by tady anarchokapitalismus prostě dopadl hůř. Ale přiznám se, že to je z části víra, z části prostě názor na základě nějakých poznatků toho, jak funguje prostě evoluční biologie, jak funguje evoluční psychologie, jak ten trh funguje, jak ten trh nefunguje v realitě oproti tomu, jak je modelován. To je asi tak. Urzo, kdo nebo co je podle tebe garantem vlastnictví a garantem spravedlnosti? Já se obávám, že úplně nechápu tu otázku, jestli je to míněno jako teď, nebo
na volném trhu. To je jako ideální situaci. No tak garantem vlastnictví jsou sami ty vlastníci, typicky případně někdo, na koho delegují, aby to jejich vlastnictví chránil. Což znamená, že úplně stejně jako třeba garantem svého zdraví můžu být já, ale samozřejmě si třeba můžu platit zdravotní pojištění a tohle to delegovat na někoho, jako třeba na nějakou nemocnici nebo nějakou zdravotní pojišťovnu nebo prostě někoho, kdo se bude snažit mi do nějaký míry to zdraví garantovat. A úplně stejně tak garantem svého vlastnictví můžu být já a můžu si platit třeba nějaký pojištění nebo nějakou firmu, na kterou to deleguju a ta bude mým garantem společně se mnou, podobně jako u toho zdraví. A to druhý bylo co? Kdo je garantem spravedlnosti, nebo kdo by byl garantem? Jo, tak to je vlastně ta odpověď je úplně stejná, akorát, že se nebavíme o nějakých tržních bezpečnostních agenturách zajišťujících bezpečnost a o nějakých arbitrech zajišťujících prostě ty rozhodnutí, rozhodování těch smluv. Pak tady máme jednu, myslím, docela náročnou otázku pro oba diskutující. A tedy někdo má prosbu, aby oba diskutující definovali legitimnost. Tak možná poprosím Jakuba. No, to je trošku jako legitimnost čeho? Jo? Jako legitimnost násilí, legitimnost prostě přerozdělování, což je třeba jeden typ násilí. Celá ta přednáška byla o anebo jako definovat čistě pojem. Asi ten pojem. Pojem, no. Pojem legitimnost podle mě znamená, že to je morálně připustné, nebo morálně, že by se to mělo dít, řekněme. Je to ta otázka, teda jako, jestli se to má dít, je to teda ta otázka toho, jak by to mělo být. Já bych asi netvrdil mělo dít nebo má dít, ale spíš to, co je ještě přípustné, aby se dělo. A osobně opírám legitimitu o vlastnická práva, včetně sebevlastnictví, což znamená, že legitimní je to, co akce, které můžu udělat, jsou legitimní tehdy, pokud tím nenarušuju vlastnictví jiných lidí a to samozřejmě i vlastnictví jejich těla, což znamená, že i když na ně třeba fyzicky zaútočím a tak podobně, tak je to pořád nelegitimní. Čili já opírám legitimitu o vlastnická práva. Pak tady máme další otázku na Jakuba. Ty Jakube říkáš, že některé nerovnosti pomáhají nejméně zvýhodněným. Které to jsou? No, to jsou ty nerovnosti, které vlastně posouvají někdy společnost dopředu. No? Prostě, když máme někoho, kdo je talentovaný a bude dostatečně motivován, aby ten svůj talent využil, tak samozřejmě může přispět celé společnosti nějakým způsobem. Ať již prostě nějakým objevem, nebo prostě poskytováním nějakého druhu služeb, prostě zlepšením situace celé té společnosti. Ještě tady máme otázku na Urzu. Začíná to teda uf, takže to neznamená, že se bude vyučovat na základě osobního zhodnocení, takže Romové třeba nebudou vpuštění do škol? Vyučovat? Může, ještě jednou, prosím. Že se nebude vylučovat na základě osobního zhodnocení. Že se nebude vylučovat na základě... Já si taky nejsem jistý, teď... Já budu tu větu asi mluvnicky. Kdybych to mohl ještě dovysvětlit. Jo. Vy jste vlastně jakoby tvrdil, to se týkalo toho očkování, jakoby. Ano. Že vlastně potom jakoby ten... nějaká ta organizace, supermarket, škola, prostě MHDčko, se můžu jako rozhodnout, že tam teda jako nevpustí vlastně jako by ty lidi. Tak jako můžeme se potom jako rozhodovat i na tomhle základě, že jako nebudeme třeba pouštět Romy do školy jako prostě. Ano, kdokoliv se může rozhodnout na jakýmkoliv základě, protože když je to jeho škola, jeho autobus, jeho cokoliv, tak je samozřejmě na něm, komu chce a nechce poskytovat služby, ale samozřejmě je třeba uvážit to, že v momentě, kdy se někdo začne chovat nějak, jak to společnost nechce, tak on potom zároveň s tím nese náklady, protože podobně jako v dnešní demokracii hlasujeme jako ve volbách třeba, tak na trhu hlasujeme peněženkama, čili reálně pokud já třeba budu mít hospodu a řeknu, sem nevpouštím cikány, tak je to jako moje právo. Na druhou stranu si hodně lidí o mě řekne, asi celkem oprávněně, že jsem idiot a do té hospody nepůjde. Někteří tam zase třeba kvůli tomu půjdou. Ale jako principiálně, když bude hodně hospod, který budou třeba nevpouštět dovnitř Romy, tak
to nějaký lidi naštve a to otevírá na trhu prostor naopak pro hospody, kteří řeknou, my nejsme takovýhle, a potom tím získají ne ty romský zákazníky, ale primárně všichni ty lidi, kterým se ten rasismus jako nelíbí. Což znamená, že já rozhodně netvrdím, že je jako rasismus něco rozumného nebo hezkého, ale tvrdím, že to není něco, na základě čeho bychom proti těm lidem měli používat násilí nebo je k něčemu nutit, například obsluhovat takový zákazníky, jako nemějí, jako který nechtějí. Nicméně pak samozřejmě konkurence řeší to, že může vzniknout zase podnik, který to takhle dělat nebude a na základě toho zkusí přetáhnout ty zákazníky. Já už bych chtěl tolik předtím. Tak já ještě zakončím posledním dotazem, možná už nám stejně čas nachyluje. Na tebe, Jakube, narodím se na vesmírní stanici, když je 10 milionů lidí. Jsem nucen pod hrozbou násilí přispívat na provoz nebo odejít, závod se pýtá většiny. Je to legitimní? No asi na ta vesmírná stanice znamená, že pokud odejdu, tak vlastně asi můžu. Já teda nepovažuji za svůj stěžejní argument, který jsem tady k tomu státu říkal, tu možnost, že ten člověk nemusí vykonávat činnost, která je zdaňována. Takže já si myslím, že stále to bude legitimní. Prostě pokud tam budou nerovnosti, které jsou nespravedlivé, tak je legitimní toho člověka zdaňovat. Ano. A přerozdělovat. I když nemá jinou možnost, než prostě zůstat na té vesmírné stanici, když teda je to zase takový absurdní myšlenkový experiment, spíš než realita, ale když třeba se dostaneme na všichni na jedné vesmírné stanici. Dobře, děkuju, to byla odpověď na úplně poslední otázku. Takže já moc děkuju oběma diskutujícím, že dnes přišli, že dneska debatovali. Já věřím tomu, že oni vlastně budou i zůstávat, pokud to dneska neodcházejí, takže pokud si je chcete najít, pokud si chcete ještě něco vyřešit, určitě nemeškejte, využijte tuto možnost. A jinak tedy můžeme otevřít nějakou neformální diskuzi nad pivem. Takže moc vám děkuji, ještě jednou děkuji speakerům a... Díky, že vás přišlo tolik a mějte se krásně. Já děkuji.